Zdravím všechny. V dnešním videu si uháčkujeme takovou roušku na obličej. Budeme háčkovat tuto dětskou velikost. Tahle odpovídá 3 až 4 rokům. Malá má 4 roky a má to akorát. A tady jenom na ukázku na www.krampolinka.cz najdete návod psaný jak na tuhletu velkou, tak tady na tuhle malou, ale ono je to v podstatě jedno. A tady tuhletu záležitost na obličeji, jedná se o improvizovanou roušku, která je podšitá, to je nejdůležitější část celého tady toho našeho projektu, musí být podšitá. Já jsem podšívala starou bavlněnou plenkou a vidíte, že tady je jakoby místo na taková kapsička, do které se dá třeba vložit buď další ještě vrstva nebo nějaký improvizovaný filtr. Jedná se o improvizovanou pomůcku, to znamená nenahrazuje plnohodnotně žádnou zdravotní pomůcku, ani to není cílem. V podstatě se jedná o to, aby v dnešní době, když člověk odchází z domu, tak aby měl něco na obličeji a tím chránil své okolí. Neochrání vás, ale chráníte vy své okolí. Aspoň částečně teda v rámci možností. Já jsem háčkovala ze 100% bavlny a zvolila jsem přízy Ideál, jednak jsem ji teda měla doma poměrně v barevné škále a jednak má český atest pro děti do 3 let. Ideál se vyrábí ve 2 variantách, v klasické jednobarevné nebo jako Crazy v melíru. Tady tato příze je 50 gramové klubíčko, 170 metrů, 100% bavlna. Já myslím, že nejblíž, nebo můžete sehnat, i myslím, že Alize Bella, která má dost podobný návin, akorát je, myslím, ještě krapínek tenčí. Na tyhle ty roušky je potřeba si uvědomit, že pokud máme takové počasí, co máme teď, řekněme, že se bavíme o nějakých ranních teplotách a tak dále, do 10 stupňů, tak ta rouška poměrně je teplá. Ještě když tam přidáte další vrstvu, tak prostě je to prostě bariéra proti okolí, což znamená, že třeba ty děti a tak dále pravděpodobně budou krapínek protestovat, protože se jim tomu bude hůř dýchat. Já jsem teda volila aspoň kytičku, kterou si teda sama tam přihodila malá, protože prostě odmítala tady tyhle ty věci vůbec dát na obličej, s kytičkou se celkem smířila. Tím, že jsme dali vnitřní plínku, tak byla úplně nadšená, protože to do dneška používá na mazlení. Tuto přízi zakoupíte na www.pletemesi.cz nebo pletěmesi.sk a z jednoho klubíčka vyrobíte takovéto 2 roušky na obličej. Já jsem háčkovala háčkem číslo 2, my budeme dneska háčkovat růžovou a vidíte, že tady máme chystanou tu látku, to si ještě potom ukážem a nachystala jsem tady střih. Já všem doporučuji, aby si vytvořili takovýhle jednoduchý nákres, je to z toho důvodu, že nevím, jak budete utahovat a nevím, jakým způsobem, jestli budete mít stejnou přízi a tak dále, protože prostě o tom utahování to je, aby vám to sedělo. Tak jsem si vypracovala úplně obyčejný nákres, což je vlastně půlka tady toho dílu. Ta rouška se totiž skládá ze 2 dílů, ona je tady středem vlastně sešitá, zháčkovaná v rubu. To neuvidíte, ale ucítíte, kdybyste na to šáhli. To znamená, uháčkuje se první půlka, druhá půlka, ta se zháčkuje vlastně středem dohromady a pak se provede obháčkování, které zabezpečí právě tady tenhle ten tvar, protože se to hezky stáhne. Aby vám to teda samozřejmě sedělo, jak po téhleté části, což je důležité, tak po téhleté části, tak aby tahle část nebyla moc vysoká. Tady v téhleté části je praktický tunílek vlastně na uchycení gumičky. Ta gumička je tím pádem měnitelná, to znamená, můžete ji kdykoliv oddělat a zase přidělat. A tak když si vypracujete tenhle ten díl, tak potom ani nepotřebujete návod a vlastně budete háčkovat podle toho nákresu. Jak k tomu nákresu docílíte, protože každé dítko má jiný obličej, i dospělí mají jiný obličej. Tady je taková kresba. Pro tunílek, což je tady tahleta část, to znamená, tady to povede kolem oušek, vy potřebujete vidět tenhle ten rozměr u dítěte nebo i u dospělého, to znamená maximální šířka toho tunílku. Já tady mám 7 cm u dospělé, tady jsou 4 cm. A dále tady máme tenhle ten rozměr, to znamená tady ta půlka toho dílu, tak aby vlastně jste to neměli příliš dlouhé a ani příliš krátké, takže tuhle tu část potřebujete změřit a to změříte tak, že si vezmete čelistní kost a pojedete ke špičce nosu, tak tahle ta část vás zajímá, a pak výška, což znamená, aby vlastně ten nos byl schovaný a zároveň byla schovaná až pod bradu, ta pusa, tak vlastně potřebujete vidět cca od půlky nosu po hranu té brady. Pokud budete háčkovat, tak s touhletou vzdáleností, pokud to netrefíte, tak můžete nastavit ještě v téhle části, protože se háčkuje od tunílku vlastně směrem k nosu, takže pokud přiložíte, tak zjistíte, že ještě přihodíte třeba 2 řady a to stejně zopakujete na tom druhém díle. A tu výšku můžete zase upravit tím, že v případě, že by se vám to nějak moc výrazně nepovedlo, tak tím, že přidáte třeba ty řady těch krátkých sloupků, tak tím pádem vlastně můžete krapínek nastavit tady tu horní část a tím pádem i tu spodní část. U těch dětí jsou to většinou 3-4 řady, když je to tak to dítě kolem 3 let. U dospělého jsem tady nahoře háčkovala 4 tuším a tady dole 5, takže záleží na každém tvaru obličeje.
A co se týče nákresu vzorku, já jsem ten vzorek, si ho tady někde najdu, asi ho tady ani nemám, tady ho mám. Ten vzorek je naprosto jednoduchý, protože se háčkují vlastně krátké sloupky ne, ale polodlouhé sloupky do mezer. Tam jediné úskalí je, že vy potřebujete mít tu spodní část toho dílu, potřebujete mít rovnou, to znamená, toto je u brady, a toto potřebujete, aby se vám rozšiřovalo, že to je směrem k nosu. To znamená, tady jsou vyznačené a v nákresu na www.krampolinka.cz to najdete žluté krizové části, ve kterých se nejčastěji chybuje, tak aby vy jste jednak dodržovali rovný lem, aby vám to tady neutíkalo, a naopak tady, aby se vám to postupně rozšiřovalo, tak se při háčkování do mezer právě háčkuje každá mezera. No a my se do toho pustíme, ono je to poměrně jednoduché, sice není tak rychlá, jak třeba šitá rouška, ale pokud nevládnete jehlou a nití tak, že byste byli třeba schopni se úplně zranit, byť teda samozřejmě podšít to musíte v ruce, ale nevládnete třeba šicím strojem nebo ho nemáte, tak si myslím, že na nákup do obchodu, tady tato záležitost nebo na procházku s pejskem, si myslím, že tato rouška improvizovaná by vám mohla celkem pomoct. Mně se líbí u toho Ideal Crazy, že má v podstatě i tu melírovanou verzi, to znamená, že si můžete potom uspůsobit a upravit vlastně barvičku podle toho, jak potřebujete. No, tak já si to tady... Potřebujeme dostat přízy na háček, buď v tomto videu nebo v samostatném videu na www.krampolinka.cz. A háčkujeme 12 řetízkových ok. Mám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Nahodíme a do třetího očka od háčku 1, 2, 3 vedeme háček a uháčkujeme polodlouhý sloupek. Pro další polodlouhý sloupek nahodím přízy, háček vedu do očka řetízku, mám 2 nitky jakoby nad háčkem, protáhnu a s nahozením stáhnu všechny nitky dohromady. Nahodím, háček vedu do očka, protáhnu a s nahozením z háčku všechny dohromady. První očko je jakoby náhrada, ta se počítá, takže máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a poslední je 10. očka, což jsou tady tyhle očka té náhrady. Jakmile máme 10 polodlouhých sloupků, děláme 2 řetízková oka, otočíme, nahodím a pozor, budeme háčkovat do mezer. Kdybychom háčkovali do oček, tak ono by to nevadilo, udělalo by to jiný vzorek, ale my budeme háčkovat do mezer, což znamená, že se háčkuje ne do očka, tak byste měli 2 nitky nad háčkem, ale povedeme háček mezi sloupky z předchozí řady, to znamená, že máte nad háčkem jakoby 3 nitky svým způsobem. Protáhnete přízy a uháčkujeme polodlouhý sloupek jako doteď. Takže zase nahodím háček do mezery mezi sloupky, mám 3 nitky nad háčkem, protáhnu přízy a uháčkuju polodlouhý sloupek. Nahodím mezi sloupky, vytáhnu přízy, s nahozením zháčkuju. Nahodím mezi sloupky, vytáhnu přízy a s nahozením zháčkuju. To, že to je mezi sloupky, je z toho důvodu, že ten vzorek je potom takový hutnější. Tak to je jakoby to největší gro. Tady toho, co mi to mám protočilo, jak je to mrňavý, tak mi to klouže, aby si namazala ruce. Tak, nahodím, zase mezi sloupky vytáhnu přízy a s nahozením zháčku. Tady je důležité jenom nezapomenout nahodit a zháčkovat všechny nitky dohromady a počítat. Což znamená, že když budeme počítat, tak zjistíme, že v téhle fázi my máme 9 polodlouhých sloupků, zase máme náhradu 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9
Ale svým způsobem my tady máme ještě jednu mezeru, kterou my ale háčkovat nebudeme. My povedeme háček do očka té náhrady, to znamená, to byly ty 12, 13, 11, 12 řetízkové oko na konci řady a ukončíme řadu polodlouhým sloupkem do té náhrady. Tím se zabezpečí rovný lem. Takže my máme 2, 4, 6, 8, 10 v téhle řadě. Náhrada 2 řetízková oka za polodlouhý sloupek, otočíme, nahodíme, ale zase začínáme hned k té první mezeře, to znamená háček vedu do první mezery a zase háčkuju polodlouhé sloupky mezi ty sloupky z předchozí řady. Takže teď už mám s náhradou 1, 2, 3. A zase, když budete počítat, tak vás to navede, že ten poslední polodlouhý sloupek nepůjde do mezery, ale půjde do takzvané té náhrady z předchozí řady. To znamená, že budete poslední polodlouhý sloupek pro ten rovný okraj háčkovat vlastně do očka, když to tak řeknu. Ne do mezery, ale do očka. Takže já opět na konci řady. Tohle jsou ty první 2 řetízková očka, které jsem měla na začátku řady. Já do toho jednoho očka vrazím háček a uháčkuju polodlouhý sloupek. Tímhle stylem vlastně háčkujete po řadách tady ten tunýlek, to znamená, teďka háčkujeme tady tuto část. Tak vy potřebujete těch řad mít dohromady 7. První byly řetízková oka, druhé byly polodlouhé sloupky, třetí řada do mezer, čtvrtá řada do mezer, takže ještě potřebujete 3 takovéto řady a pak se potkáme. Jakmile máme hotovo, 7 řad, budeme tento tunýlek zháčkovávat. Zháčkovat znamená, že my si ho přeložíme takhle na půl, přichystáme se, to znamená, my zháčkujeme v podstatě tu stranu s tou protilehlou, háček vedeme do očka ideálně, protáhneme přízy a pomocí pevného očka si spojíme protilehlé strany. Uděláme si na hradu 2 řetízková oka za polodlouhý sloupek, otáčím, ať se mi to dělá z téhle strany líp, nahodím a zase háčkuju to stejné, co doteď. To znamená, háček vedu do mezery jedna strana, do mezery druhá strana a uháčkuju polodlouhý sloupek. Zase nahodím, háček do mezery první strana, háček do mezery protilehlá strana a uháčkuju polodlouhý sloupek. Tímto spojíme vlastně ty 2 protilehlé konce, vznikne nám prostor na provlečení gumičky, silnější kloboukovky, aby jsme to mohli uchytnout tady tu naši improvizovanou roušku za ušima. A zase počítáme očka, aby se vám nestalo to, že třeba do jednoho místa v té zadní části budete háčkovat 2krát, to je asi největší úskalí tady této řady. A jakmile budete mít zase hotovo, nebo budeme mít hotovo, to znamená, my potřebujeme mít 10 polodlouhých sloupků, 2, 4, 6, 7, takže ještě 8, 9, 10, 8, 9 a 10. Vznikl nám vlastně ten tunýlek a tohle je ta část, kterou vy potřebujete vědět. Tohle je vlastně výška toho ouška. To tak řeknu, takže kdybyste chtěli menší velikost, tak byste měli třeba ne 10 sloupků, ale jenom 9, 6 a tak dále, nebo naopak u dospěláků. Já tam mám, tuším, kolik tam bylo, no bylo jich tam každopádně víc, nějakých 18 tuším. Tak, 2 řetízková oka jako náhrada za polodlouhý sloupek a teď přichází asi nejkrizovější řada, tak abyste měli jednu stranu rovnou a druhá se vám rozšiřovala. Nahodíme, háček vedeme hned do první mezery, uháčkujeme polodlouhý sloupek. Nahodíme, háček vedeme do sousední mezery, uháčkujeme polodlouhý sloupek a ještě jednou háčkujeme polodlouhý sloupek do stejného místa. Takže v téhle řadě v podstatě rozšíříme o 2 očka, protože jsme zdvojili 2 strany nebo 2 mezery. Háčkujeme do konce řady a tady přijde na konci řady zase druhé úskalí, to, co vlastně bylo, nebo to, co je jinak než u háčkování toho tunýlku. Bude to, že my budeme tentokrát háčkovat jak do poslední mezery, tak současně povedeme poslední sloupek do náhrady.
Tím pádem jednu stranu budeme udržovat v rovině a druhá se nám začne pomalu rozšiřovat. Vždycky v jedné řadě rozšiřujeme, tady jsme na konci té řady, takže já háčkuju i tu poslední mezeru. A ještě jako bonus háčkuju do toho očka náhrady, tak jak předtím. Teď jsme na konci řady, tahle strana bude rovná. Když bych háčkovala hned tu první mezeru, tak by to byl problém. Proto první mezeru, což jsou vlastně tyhle dva sloupky, přeskočím, háčkuju až do následující mezery, tím pádem tahle strana se bude držet vždycky v rovině a od tohoto místa až do konce řady háčkuju každou mezeru, včetně té poslední, vlastně zase mezi tou náhradou a tak dále. Takže prvních 7 řad, když to takhle shrnu, tak prvních 7 řad bylo jinak. V 8. řadě jsme zháčkovali, tam nebylo nic potřeba. A teď jsme vlastně v 9. a v 10. řadě, kdy si ukazujeme, jak rozšiřovat a současně držet rovný okraj, ten vlastně potom povede k bradě. Tady u toho místa si jenom dávejte pozor, abyste opravdu háčkovali do mezer, abyste nějakou mezeru nepřeskočili. A zase je dobré si počítat, protože jestliže my jsme měli 10 sloupků a ty 2 jsme vlastně v té předcházející řadě zdvojili, tak a poslední do mezery a do očka, tak v téhle řadě bychom tím pádem měli mít 12 sloupků, včetně náhrady. Takže máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. A jak jsem říkala, tahle strana bude rovná a tahle se vidíte už malinko začíná rozšiřovat. A my v tom rozšiřování budeme vlastně pokračovat. Takže si uděláme náhradu, otočíme a budeme pokračovat v rozšiřování. Já se tady jenom zruším suk. Tak jsem to měla trošku zašmodrchané. Nahodíme. Zase jsme vlastně v té fázi, že potřebujeme háčkovat hned první mezeru, což znamená náhrada a první sloupek polodlouhý do první mezery, nahodím. Následující mezeru opět zdvojím. Ono je to z toho důvodu, že ta ušní část je poměrně malinká a u toho nosu je poměrně velká a nemáme moc místa, řekněme moc centimetrů na to, aby jsme to rychle rozšířili. Takže proto my tady v tomhle schématu rozšiřujeme po dvou sloupcích, to znamená vždycky obřadu přidáváme 2, vždycky ta jedna řada je taková jakože přidávací a druhá řada je, ještě řeknu, vyrovnávací. A tak to vlastně háčkujeme do potřebné velikosti, výšky a tak dále. Postupně si to přiměřujeme k tomu našemu nákresu, který jsme si udělali ten střih. Vidíte zase poslední řada, háčkuju jak mezeru jsem říkala, tak i do posledního očička. A zase 2 řetízková oka, otočka. V tomhle případě tohle je ten rovný okraj, tak se můžete označit, že vás to neplete. Tu první mezeru přeskakuju, jdu až do té další, je to právě z toho důvodu, aby jsme měli rovný. Nahodím a od tohoto místa až do konce zase háčkuju úplně komplet každou mezeru, včetně těch prvních rozháčkovaných sloupků nebo mezer, které tam vlastně máme podle toho návodu. Tak, jenom připomínám, že by bylo dobré, nebo je dobré, když háčkujete pouze ze 100% bavlny, podšíváte pouze 100% bavlnou. Je to z toho důvodu, aby to oboje dvoje šlo takzvaně vyvařit, ať už teda v pračce, pokud máte tady ten program. Já jsem dneska zkusila po staru hodit roušku do hrnce s vařící vodou, která byla ochucená, obohacená o díl octa, díl sody a díl pracího prášku. Bohužel jsem neměla mýdlový, takže jsem dala gelový, ale nestalo se vůbec nic a rouška krásně vydržela, ještě teda jí čeká žehlení. Takže za mě to vypadá takhle. Já si tady vezmu ten můj střih. Tohle ne, to jsou poznámky. Tady je střih s obličejem. Tak, co je důležité, je vlastně držet tu hranu toho přidávání, tak jak si to nakreslíte, tak vlastně tímto stylem vidíte, že já jdu přesně podle toho střihu, že mi to prostě vychází, takže vím, kolik řad a tak dále. Takže předpokládám, že to budete mít stejně. Pokud byste měli jinou velikost, tak díky tady tomuto střihu si vlastně jste schopni upravit to přidávání, rozšiřování a tak dále podle svých potřeb. No a my se potkáme, tuším, v té poslední řadě jenom tak jakoby pro zopáčko a pak vlastně budete háčkovat druhý díl už samostatně. Takže jakmile máme 20 řad, já tady mám ještě jednu řadu jakoby navíc, v které se už nebude ale přidávat, takže pozor na to, otočka, nahodím. Pokud je to řada, ve které se nepřidává, tak to schéma nebo ten způsob háčkování je stejný jako u toho tunýlku, tak na to jenom nezapomenout, což znamená, že my háčkujeme hned první mezeru,
Háčkujeme do každé mezery jednou, ale pozor, tím, že v řadě nepřidáváme, tak poslední očko háčkujeme, nebo poslední sloupek neháčkujeme do mezery a do náhrady, ale pouze do té náhrady. To znamená, já mám teďka v řadě momentálně 22 polodlouhých sloupků a když budu počítat v téhle řadě, tak mě to samotnou navede, abych věděla, že poslední sloupek neháčkuju do mezery, ale háčkuju do náhrady. Takže v tomto momentě my se můžeme rozloučit, já si to jdu doháčkovat, u mě to zatím vypadá takto, ten díl, a my se potkáme, až budeme mít hotový i ten druhý. U toho druhého jenom nezapomeňte neukončit přízy, protože budeme tyhle dva díly zháčkovávat dohromady. Takže ať vám to jde. Takže jak máme hotový i ten druhý díl, tady jenom pro představu, jak to vypadá, že já jdu podle střihu. Neukončila jsem přízy, já jsem skončila vlastně u té spodní rovné hrany. Vezmeme si ten druhý stejný díl, který máme, přiložíme si je na sebe právě tou dlouhou hranou a uděláme zháčkování pomocí krátkých sloupků, úplně stejné, jako jsme měli předtím, vlastně když jsme háčkovali nebo zháčkovávali ten tunýlek. Ten první sloupek bude krapínek hůř, protože tam vlastně máme ukončenou přízi, ono se to krapilínek rozjíždí, takže já vždycky nabírám obě dvě ty nitky a spojím si je pevným očkem a pak vlastně ten volný konec trochu utáhnu. Náhrada za krátký sloupek je jedno řetízkové očko, otočím, já si ty věci tak jakoby sladím dohromady ideálně. A zase budeme háčkovat teda do mezer, to znamená jedna mezera vepředu, jedna mezera vzadu, protáhnu a uháčkuju krátký sloupek. A zase nabírám ze předu jednu mezeru, nabírám ze zadu, nebo tu zadní druhou jednu mezeru, protáhnu a uháčkuju krátký sloupek. Vidíte, že krátké sloupky se háčkují bez nahození, to znamená protahuju skrz oba dva materiály, vytáhnu přízi až teď s nahozením zháčkuju krátký sloupek. Což je rozdíl proti tomu polodlouhému, kde jsme před vložení háčku do očka nejdříve nahodili. Čistě teoreticky byste měli mít 30 krátkých sloupků, protože tato strana 22 krátkých sloupků, protože tato strana končila na 22 krátkých sloupcích. No, jestli jich tam budete mít 23, je to celkem jedno, jenom je důležité si hlídat obě dvě ty strany, abyste ad 1 proháčkovali obě dvě a ad 2, abyste třeba do jednoho očka neháčkovali dvakrát, to by vám potom nesedělo. Takže zkuste do konce řady, takhle to zatím vypadá. Zhrubu. Takhle to bude vypadat na té obličejové části. Jakmile máme hotovo, vznikne nám taková, já nevím, jak to nazvat, vlaštovka. A budeme háčkovat nebo obháčkovávat vlastně tu horní část. To znamená, my teďka budeme háčkovat tyhle ty řady krátkých sloupků a tím se vlastně vytvaruje taková kapsa, nebo vznikne ta kapsa a jasně pronos a tak dále. Takže já budu navazovat přízy. Ideálně, když půjdete stejně jako já vždycky navazuju přízy v rubu, protože já i ten tunýlek jakoby obháčkuju pomocí krátkých sloupků. Takže protáhnu přízy na háček, řetízkové oko jako náhrada za krátký sloupek. A ten tunýlek opatrně obháčkuju pomocí krátkých sloupků. Proč opatrně? Aby se vám nestalo to, že si ho omylem třeba zháčkujete. Což jakoby možná pro tu klouboukovku nebyl úplně problém, ale když už ho tam máme vytvořený, tak je docela dobré ho si ho tam nechat. A obháčkujeme krátkými sloupky ten tunýlek, on se krapilínek jakoby stáhne, což je naprosto přirozené, ale spinací špendlík tam a potom projde. Ještě jeden se mi tam vleze a už pomalinku přejdeme vlastně na háčkování té horní části. To znamená, háček vedeme jakoby do té, to byla 8. řada, které jsme zháčkovali, takže do 8. řady a uděláme krátký sloupek. A teď co řada, takhle svislá, tak háčkujeme jeden krátký sloupek, což je právě to tvarování té improvizované roušky. Takže vždycky jakoby co okýnko, které tady vidíte, tak tam jeden krátký sloupek. To, že se to stáhne, je právě v pořádku, takže to je jakoby desired efekt, jak nevím, jak se to řekne, kýžený efekt pravděpodobně. Tak, takže tímhle stylem objedeme komplet, tentokrát vlastně i
Tu druhou stranu teď už háčkujeme po řadách tam a zpátky, tady v té horní části. Taky vlastně háčkujeme krátké sloupky, přemostíme se jakoby na tu protilehlou stranu a pokračujeme v háčkování. A mě se někdo ptal, proč to není v jednom kuse. Mně se prostě osvědčilo tady to háčkování těch dvou dílů, právě z toho důvodu, že jsem nemusela nikde řešit rozháčkovávání a v následující půlce zháčkování. A navíc tímhle stylem se lépe dá upravit velikost, protože pokud byste to háčkovali v jednom díle, tak se to prostě, mně to přijde takové méně praktické, ale každopádně každý háčkuje, co mu vyhovuje. Samozřejmě, co se týče výroby, tak tato háčkovaná rouška zabere daleko víc času než ta šitá, protože když si vezmete, kolik času strávíte na uháčkování a ještě nemáme podšito, tak to prostě zabere. Takže je to opravdu pro ty, kteří se úplně nekamarádí se strojem, nemají stroj, nemají možnost si opatřit vůbec nic jiného, tak prostě sáhnou tady po této háčkované podšité alternativě. Takže vidíte, že já jsem i v té části toho tunýlku zase háčkuju co řada, tak to jeden krátký sloupek, háčkuju to opatrně, abych si to, nedej bože, nezháčkovala dohromady. A teď pozor, jakmile dojedete na konec řady, už vidíte, že tam žádné očko není, tak pokračujeme, vlastně plynule, aniž bychom ukončili řadu, tak pokračujeme v háčkování zpátky. Tím, že vlastně háčkujeme do takové jakoby spirálky nebo šneka, nebo nevím, jak to nazvat, tak se nemusíte bát, o ty řady tam na konci nepřijdete. Pravdou je, že tady v tom tunýlku už jakoby víc těch řad ani snad nepotřebujete, protože tam by se to zbytečně rozšiřovalo a to nepotřebujeme úplně, takže to zase tak nevadí. No a my háčkujeme tam a zpátky. Já vám hnedka ukážu, co to udělalo díky tady těm krátkým sloupkům, co řada. To je jeden krátký sloupek. Jenom co dojedu tady k té špičce. Tady ten šef, který vlastně vy máte teďka před sebou, to je vlastně rub tady té roušky, takže tím pádem tam potom bude všitá ta plena nebo bavlněná látka, takže se nemusíte bát, že tam je nějaký šef. Nějakým výrazným způsobem vás to nebude limitovat v té roušce. Jenom potřeba připomenout, že tady tyto improvizovaná zařízení jsou prostě nejednorázová, ale jsou prostě dočasná nebo provizorní, opravdu v tom, že třeba v tom nevydržíte celých 12 hodin někde. Jo, opravdu si myslím, že je to na cestu do obchodu a zpátky. Tak, já se blížím konci. Tady jenom si ukážeme vlastně, že zase háčkujeme vlastně ve směru, to znamená nejdříve háčkujeme jakoby tu od nás dál stranu tunýlku a zase budeme končit na té naší vnitřní straně toho tunýlku. Tak vidíte, že já zase obháčkovávám i ten tunýlek, vznikne mi z toho taková osmička jakoby. Tak a toto je to, co to vlastně udělá. Takže tím pádem tady vznikne taková jakoby vrána a na protilehlé straně tím, že se to vlastně obháčkuje stejným stylem, tak vlastně se to zahákne o tu bradu. Takže nahoře o nos a dole o bradu, takže tím pádem ta rouška, řekla bych, celkem hezky sedí. Tady, kde my jsme skončili, tak zase ideálně háčkovat ještě úplně to první očko, které jsme si tam vytvořili. A zase se vlastně navážete do té přední části tady toho našeho improvizovaného dílka a zase háčkujeme zpátky další řadu krátkých sloupků. Samozřejmě pokud máte menší dítě než 4leté, tak vám bude možná 2 řady stačit, ale já teda jsem háčkovala, mám to vyzkoušené na té úplně první, kterou jsem dělala a myslím si, že 3 řady je takové minimum pro to, aby to tam právě hezky se o ten nosík zatáhlo, prostě aby to tam lépe drželo. Takže zkuste do konce řady sami, zatím to vypadá takto a my se potkáme zase u toho spodního olemu. Takže vrchní část takto to vypadá, jdeme na spodní olem, tady zase budeme začínat vlastně od tunýlku, já teda paradoxně teď to mám jakoby tou hezkou stranou k sobě, abych vlastně mohla navázat přízy, začít s olemem toho tunýlku. Takže zase co řada, to je jeden krátký sloupek, úplně stejně. Já jsem nahoře dělala 4 řady krátkých sloupků
Tady dole si myslím, že ideální je 5 minimálně. U té dospělácké zase záleží jakoby na tvaru tváře, samozřejmě. Jsem se tady zahákla. Tak. A vlastně začínáme zase obháčkovávat co řada, to jeden krátký sloupek. A je to úplně stejný princip jako v té horní části. Háčkujeme tam a zpět, u těch tunilků jakoby do 8. A budeme mít téměř hotovo a už nám chybí jenom to podšití. Tam se potkáme, jenom aby jsme si ukázali, jak to asi plus minus autobus by mohlo vypadat. Takže jsem zpátky s rouškou, já ji mám teda předchystanou, předšpendlenou. A mám zapošité nitky, horní část, dolní část. Z látky, pokud máte střih, ideálka, si ustřihněte tuhletu délku plus na zahnutí a tuhletu bez toho tunilku těch 8 cm krát 2, to znamená 16 krát nějakých 11 cm plus přesah, to znamená jen 16 a nějaký 2 cm navíc, to znamená asi 18 krát, já nevím, 11. A já jsem ten obdélník, který vlastně se vkládá tady do tohohle, tak vždycky si přišpendlím vlastně to vrchní část, možná je to tady trošičku vidět, a vlastně přehnu to jak stan. To znamená, že si přišpendlím střed té látky a vlastně zahnu ty okraje podle toho vrchu, protože ten spodek je vlastně rovný. Já tady nejsem žádná švadlena, mám to předchystané tak, aby mi to vyhovovalo. Vidíte, že to není žádná hitparáda, švadleny si ještě tak vypnou teďka zvuk, případně video. A každopádně prodlačíme to vlastně, že ten šev já mám v téhle části a v téhle fázi to špendlíme i šijeme, protože tím, když se to vlastně vrátí zpátky, tak tam bude volné místo a v tomhle části je ta kapsa, do které se vkládá ten další filtrační improvizovaný filtr, třeba nevím, od nějakého hygienického kapesníku, přes jsem viděla něco o filtrech do vysavačů, takže to záleží, co si nastudujete, co tam do toho vložíte. V případě, že byste nevkládali nic, tak potom tu vrstvu můžete z té plenkoviny udělat dvojitou, ale zase pamatujte na to, aby v té roušce nebylo moc velký vedro, aby vám to děti chtěli vůbec nosit. Malá, když viděla tu barvu, tak říkala, že by tam chtěla Mickey Mouse, tak nejsem si úplně jistá, jestli se to hodí, ale je dost možný pro to, aby mi to nosila, takže tam budu muset nějakou aplikaci vytvořit. Každopádně aplikaci zase ze 100% bavlny, když se to bude vyvařovat, tak aby to bylo funkční. My si teďka ukážeme, protože vidíte, že zašpendleno mám, jeho znití mám přichystanou, to bych asi nerada natáčela, protože to by švadliny asi trefil šlak. My se ještě podíváme na to, jakým způsobem provléct ten tunílek. Já teda doufám, že tam nemám v tom vražený špendlík, když jo, tak já si ho radši poposunu. Ať mám ten tunílek volný. Já jsem si ustřihla kloboukovou gumičku. Myslím, že by mohla být klidně ještě i silnější, než je tady tahle. Naměřuju to většinou podle toho tunílku. Většinou to vychází, že to je tunílek a kousek k tomu. To znamená, aby to mělo přesah přes ten tunílek, abych mohla udělat suk. A vzala jsem si svírací špendlík neboli sicherhajsku a tu vlastně úplně jednoduše prostrčím tím tunílkem, tak abych byla schopna provléct tu šňůrku na druhou stranu. V téhle fázi si to rozdělám a jediné, co mi zbývá, je vlastně zasukovat ty protilehlé konce. Já doporučuji, pokud máte dítě někde u sebe, tak udělat suk, ale jenom tak nazvolna, abyste byli schopni trefit obě dvě ty strany, pokud možno, tak aby to vám vyhovovalo. A trošičku poposuneme ten okraj, ať to nemáme tak hnedka u té roušky. A teď samozřejmě záleží, jakou jste naměřili délku tady tuhletu část, kolik budete potřebovat za ty uši. Tam si to musíte právě že naštelovat, proto je tam suk, takže si to můžete celkem pohodlně upravit. No a já si myslím, že my v téhle fázi se můžeme víceméně rozloučit. Já jsem tuhletu roušku zkoušela vyvařovat, to jsem vám říkala, takže gumičky před vyvařením buď sundat, anebo prostě si kupte gumiček víc a můžete je vyměňovat, protože předpokládám, že tyhle vařením asi dlouho nevydrží, ale poprvé to bylo úplně na pohodu, podruhé si myslím, že to také bude. Věřím, že vám rouška bude sloužit nejen třeba teď, ale až zase začnou třeba na podzim nějaké rýmečky a tak dále, tak nebudete prskat na své okolí, tak si roušku vytvoříte. Já jenom připomínám, že jsme háčkovali ze 100% bavlny. Ideál, Jan Art Ideál nebo Ideál Crazy, záleží na vás. Háčkovali jsme háčkem číslo 2. Háčkovali jsme roušku pro děti, velikost cca 3-4 roky. Ukázali jsme si, jak si upravit velikost a teď jsme vlastně roušku bez
podšití, ta rouška fakt nebude funkční, takže roušku je potřeba vždycky podšít, tak aby to vlastně mělo tu krycí a ochrannou vrstvu. Jenom připomínám, že je to improvizovaný prostředek, nechrání vás, ale chrání vaše okolí před vámi, takže abyste na ně neprskali, nešířili nějakou kapenkový aerosol a tak dále. Nezapomeňte ji často vyprat, udržovat a je potřeba těch roušek, pokud plánujete chodit po venku, tak si jich musíte prostě udělat víc, protože tady tato rouška vydrží možná jednu návštěvu obchodu a pak je potřeba vytvořit zase nějakou nebo použít zase nějakou další a schne to cca 24 hodin, tak je potřeba s tím počítat, pokud teda nemáte sušičku. Já vám moc děkuji za pozornost. Celý návod na www.krampolinka.cz, přízy www.pletemesi.cz nebo pletěmesi.sk. Ať se vám daří a hlavně ať se ve zdraví třeba zase za pár dnů potkáme. Mějte se krásně, ať se vám daří. Pa, pa.